Dokonalé soukromí s výhledem do zeleně a přesto v centru dění. Přesně toto splňuje byt 2KK v rezidenci 28. října v Uherském Hradišti. Jednotka je orientovaná do zeleného svahu v 5. nadzemním podlaží. Nízkoenergetická novostavba z roku 2023 se pyšní nízkými náklady na provoz a maximálním komfortem. Najdete v ní velkoformátová hliníková okna, předokenní žaluzie, klimatizaci a také vybavenou kuchyni. Byt je částečně zařízen, ale přesto je v něm ještě mnoho prostoru pro vlastní kreativitu. K bytu náleží sklep a parkovací místo v garáži. Neváhejte a domluvte si prohlídku v této výjimečné minutě.